Ahoj, dneska mám možnost vyzkoušet neopren od australské značky Two Times You. Tak pojďme na to. Tak důležitý je si ten neopren co nejníže zabalit. Já si nechávám ponožky, lépe se to přesto přendává přes nohu. Důležitý je po malých částech sunout nahoru. Tak druhá noha, to samý. Dejte si pozor, abyste měli ostříhaný nehty, protože se může stát, že ten neopren byste mohli protrhnout, takže jemně. Ale tady ten jde velmi dobře, takže rozkrok, výborný, vytáhnout co nejvíc nahoru. Jdeme na ruce, tady to můžeme brát za ty vystužené části a opět to taháme hezky k ramenům, aby se zachovala co největší flexe. Tak to jde úplně samo. Nezapomeneme vyndat tady sucháč. Tak zapneme. Šnurku zapneme. Tady je taky sucháč. Tak. Tak vezmeme brejle a jdem na to. Takže první dojmy na první dobrou, myslím si, že neopren je výborný a rozhodně oceňuji flexi v ramenou a za mě doporučuji a užijte si dobrý poplavání.